Milí rodiče a přátelé mateřské školy Kamarádi ve Velkých Bílovicích, děti ze souboru Hrozínek si pro vás připravili pásmo tanců a básniček, které jsme nazvali Hudební hádanky. Proto můžete hádat s námi. Přejeme vám krásný hudební zážitek. Víte, kde jsme včera byli? U jednoho malíře. Nakreslil nám v malé chvíli dva plechové talíře. Když jsme si je odnášeli, celou cestu řinčeli. Co jiného dělat měli, vždyť to byly čili! Špatně se mu asi žije, paličkou ho kde kdo bije. Já! A ten nástroj je dobře známý. Tlučíš do něj paličkami, hudebníci každý den trénují hru na hudbu. Struny. Hej, její smyčcem hladit struny. Mají krk a kobylku. Mají krk a kobylku. Za kousíček kalafuny. Kalafuny. Dostaneme potrýlku. Jen to zkuste. Fidli, fidli, v téhle kleci slavík bydlí. Ten smyčcový nástroj velký, nevejde se do kabelky. Nízké tóny zdá se, skrývají se base. Yeah.
kdy anděle oznámí novinu, bude mít celý kraj ze sněhu peřinu. Radujte se, veselte se, dobrého si sejte, zdraví, pokoj, lásku každému vinčujte. Kéž také pro vás se ku štěstí najde a celý nový rok prožijte krásně. Za všechny děti a celý kolektiv mateřské školy vám přeji krásné Vánoce, pevné zdraví a vše dobré v novém roce.